klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme, líné spáče budíme. Bobe, co jančíš? Nech mě spát, já že jančím, vždyť já tančím. Bobku, blížíme se k domovu, vážně. Něco vidím a něco slyším, že by Loreta, ale žádná roleta. Vídeňský valčík, smím prosit, krásně mě vedeš, Bobe, nádherně, no ty máš skluz. Škoda, že už musíme vystupovat. Vítejte vni, hoši. Koukáte, co? Ten můj kočár pamatuje císařna, ale zeleninu rstboučkou. Dáte si? No, jedna kapsa prázdná, druhá vysypaná, jak se praví v pohádkách. Ale pro hodné králíky je mrkvička zdarma. Děkujeme, hodný pane. A dejte si do nosu. Já tady moc zákazníků nemívám. Chlapci, co si všuška? Že víme proč. Vy totiž parkujete na špatném místě. Tady nezbohatnete, vlídný pane. A víte, že máte rév? Někdy sem nepřijde ani noha. Chtělo by to pořádnou a nějakou supermoderní káru. Ne tu žitnost. Náhodou, za tu byste dostal fůru peněz. Ale stojí na špatném místě. Zaber, Bobe. Jen klid, koníčku, klid, tebe týká. To je lidí, tady poží jak na dračku. Počkejte, chlapci, ať vám pomůžu. Pane zelináři, tuhle poslední mrkev jsme zachránili pro vás. A podívejte, tady je tržba. Hello boys, máte se? No, my se máme, ale žádnou mrkev už nemáme. A já mrkve nerád. Co jste to řekl? Já kupuju starý véhyk. No jo, pane, ale ten pamatuje ještě císaře pána. No právě, kupuju a nabízím panstvo $80 000. Berte, dědoušku, za to díte krám na hlavní třídě. To bude dárek. Já mám totiž dneska narozeniny. Račte si to přepočítat. Rovných 80 000. A navrch byste viděli, vám přidám svůj Cadillac. Když máte dědo ty narozeniny. Bye bye boys, bye bye. Kluci, vy mi nosíte štěstí. Tak nasedat a pořádně to oslavíme. Hurá do prátru! Tak a platím všechny atrakce. Jupí! Pane, pomal, myslete na svůj věk. Slyšíte? Neslyší. Kam zmizel? Tamhle je. Za ním, Bobe. Pozdě. To není děda, to je tryskáč. Bobku, tam nahoře. Je to on? Kluci, se couráte. Tíme. Pozor, hoši, přepínám na 3 poho. Tohle nedopadne dobře, Bobku. Není to paráda, Bobe. Není. Je to průšvih. Nepak, hoši, žádnej průšvih. Naopak, úžasná paráda. Tak to už se můžem vrátit domů, že jo? Kde pánci teď všichni fofrem na ruský kolo. Z něho vidíte až k vám domů. To sotva, dědoušek už trochu blouzní.
Třeboň. Bobe, já vidím třeboň. Proč si mi vočko? Já chci dolů. Já chci domů. Já skáču. Neblázni, Bobku. Co, hoši, viděli jste až k vám domů? Viděli, dědo, ale byl to jen sen. Hlavu vzhůru, Bobku. Důvěřuj svýmu starému kamarádovi a našemu starému kloboučku. Šťastnou cestu, hoši, a zastavte se u mě ve Vídni někdy. A vy u nás, v jižních Čechách, na chlupatý knedlíky. A víš co, Bobku, my se teď parádně vyspíme. A víš co, Bobe, zítra nezaspíme. Dobrou.